mám rád takový to rozdělení, jak se říká často, že autoři se dělí na architekty a zahradníky. A vlastně zahradníci jsou ti, kteří zasadí to semínko a to semínko samozřejmě může být lecos. A ono jim to pak vlastně pod rukama roste. A jde hlavně o to vlastně připravit tomu textu ty vhodné podmínky, bylo hodně světla a dobrá půda a péče a pak vlastně se něco začne dít a člověk tak jako zhruba ví, co vyroste, protože ví, co to bylo za semínko, který zasadil, ale samozřejmě úplně přesně neví, jaký tvar ten strom bude mít a to je ta jedna možnost. No a pak jsou jako autory, kteří jsou spíš architekti, jak se říká, kteří prostě potřebují ten půdorys a potřebují si to všechno naplánovat a nějakým způsobem to pak jako realizují a jako zjevně obojí funguje. Mně asi trošku jako jsou sympatičtější ti zahradníci, že se mi zdá, že ti tak jako dobře spojují to, že člověk nějakým způsobem ví, o co mu jde, ale zároveň tomu nepředepisuje úplně přesný tvar. Takže já se snažím být spíš zahradník a tím pádem občas mi něco jako překvapí v tom vlastním textu, když si to po sobě čtu, ale zase nemůžu říct, že bych měl pocit, že úplně jako ty věci ožívají a mají vlastní vůli. A z toho si myslím, že si dělal legraci Vladimír Nabokov, že říkal, že jeho postavy tady rozhodně jako neožívají, že jeho postavy jsou prostě galejníci a dělají přesně to, co on chce, tak to se mi taky zdá vlastně jako dobrý postřeh, že autor by přece jenom to nějakým způsobem měl mít ve své moci a dopřával tomu nějakou jako svobodu v mezích, bych řekl tomu textu. Takhle, to je jednoduchý tajem. Cenzura, ostravská, Zakurča. Slyšeli jste slova, věty Jana Němce a teď vidíte Jana Němce. Jsem si uvědomil v průběhu toho shotu, že to musí být podivný pocit, když sedíš a za sebou slyšíš sebe, jak mluvíš. Docela mě to přišlo jako možná neúplně nepřiléhavá metafora na ten tvůj román, k čemuž se dostaneme v zápětí. Ale teď si drobně představme autora, kterého vítáme a jsme rádi, že do Ostravy přibyl dneska. Ještě před 10 minutama byla trochu schánka po Janu Němcovi. František říkal, jste domluveni, on tady nikde není. Já jsem se rozhodl, že opravdu Honza nikde nebyl a pak jsem si všimnul soustředěného člověka ve světle krátké košily, který sedí na schodech katedrály, evidentně zahloubaný do sebe, listuje knihou a občas vzhlédne takhle vzhůru a podívá se na ten kříž velký na té katedrále a zase zpátky do té knihy a řekl jsem si... Já jsem se díval na hodiny, jestli už nemám jít, možná... trošku to teď kazím, ale byla to časovost, ne věčnost. Takže, ale přes ten ciferník viděl tam ten kříž a jsem říkal, takhle má vypadat příprava autora na jeho vlastní vystoupení. I Honza Němec. Píše se v Medailonu, například spolupracuje s Českou televizí. Můžeš prosím říct si, v čem spolupráce spočívá? To už právě neplatí. No. Tak já jsem tam dělal 2 roky dramaturga nějakému literárnímu týdeníku na ČT Art, ale to už vlastně je pasé. Píše se, spolupracuje s Českým rozhlasem. To ještě běží občas a to je jako velmi příjemná práce. Občas něco adaptuju pro Vltavu, jak tam jsou ty četby na pokračování, tak to vlastně dělám dost rád, protože taky je to způsob, jak k těm textům, který máš rád, proniknout trošku hlouběji. Teď třeba, jestli můžu pozvat, tak myslím si, že někdy v září by měla běžet docela dlouhá, asi 21-dílná adaptace Elementárních částic od Michela Ulbeka. Tak v tom třeba spočíváme spolupráce s Českým rozhlasem. Občas taky píšu ty ranní úvahy na Vltavu, jako spousta lidí z našeho okolí. Okay. Píše se, spolupracuje s časopisem Reflex. Respekt, pardon. V čem spočívá spolupráce? To už taky příliš neplatí. No. Já jsem dlouho psával do Respektu recenze a občas jsem udělal nějaký rozhovor vlastně i s tebou, Petře, že kdysi, jestli se nepletu. A samozřejmě s Bedou dohromady jsme to dělali s Petrem. Ale pak jsme se nějak nepohodli s Erikem Taberim a už tam psát vlastně nesmím. No.
No, bylo, no, tak to tady nebudem rozebírat, to jsou také jako peripetie zkrátka, ale bohužel nepíšu, no, do respektu, vlastně dost respekt mám pořád rád, čtu ho, ale už tam příliš nepíšu. Píše se redaktor časopisu Host. V čem spočívá tvoje... Tam stále jsem, to je pravda. No, vlastně jsem editor toho literárního měsíčníku. Hlavně tam mám na starosti ty rozhovory a v každém čísle Hosta máme téma, který taky vlastně připravuju většinou já. Ne, že bych to všechno psal samozřejmě, ale nějakým způsobem ty texty zadávám a edituju. Takže jsem v časopise z větší části a z nějaké menší části jsem i v nakladatelství a občas dělám nějaký rukopis české prózy. Zase, jestli teda můžu pozvat, jak jsem zval na Ulbéka, tak v září, myslím, v Hostu vyjde krásná knížka, pokud jste četli Pálenku od Matěje Hořavy, která vyšla před 5 lety snad. Byly to takové ty krátké prózy z Banátu. Tak teď Matěj se přesunul do Gruzie a vyjde knížka, která se jmenuje Mezi přistání a která vlastně velmi podobná formálně té Pálence, ale přesunulo se to z toho Banátu do té Gruzie, do Tbilisi a do okolních hor. A jsou takový jako krásný, podle mě poetický, čepovský texty. Matěj nikdy neříká Gruzie, ale Hruzie. Ano, ano, je to tak. Má komplikovaný vztah ke Gruzii. Píše se, učí na Janáčkově akademii muzických umění. Co učíš? Petře, učím tam něco, co se jmenuje literárně kritický seminář. Takže je to něco mezi literární kritikou, interpretací textů. Snažím se tam vybírat takové věci jako na pomezí nějaké sociologické analýzy, řekněme, a na pomezí uměleckých textů, protože mě vždycky zajímaly tady ty jako příčný vlastně trochu texty, takže jsme četli hodně letos Susan Sontagovou, četli jsme Rolanda Bartha. Na jemu se učí krásně, protože v oboru ročníku jsou 4 lidi, takže s něma sedíš u stolu a zkrátka si povídáš o textech, který nějakým způsobem věříš. No. Pak tam ještě teda studenti chtěli vydávat fakultní časopis, tak já je tak jako moderuju lehce a jsem takový supervizor toho jejich studentského časopisu, který myslím je taky jako moc fajn. A nikdy na jemu teda na divadelní fakultě žádný nebyl, tak to je jako novinka pro tu fakultu. Píše se oceňovaný autor. Jaké ceny a nominace si za své dílo obdržel? Nepřeháníme to. Ne, to je běžná lustrace v Ostravě. No tak, já se většinou tak jako ošívám, když to říká někdo, kdo mě představuje, na to, že bych to říkal sám, víš. Proto se ptám. Podívej, ale tady je něco napsaného podle mě v té knížce. Honzo, teď to vypadá. Podívej, román dějiny... Že neznáš svoje ceny na spavě. Román dějiny světla, jo? To jsem vydal v roce 2013 a píše se tady, ten obdržel cenu Evropské unie za literaturu. Byl přeložen do 12 jazyků, včetně angličtiny, španělštiny či němčiny. No, tak jo. No. Vlastně je to pravda, že to tady píšu. Tak, dobře, tak máme představeného autora, tak... lustračním způsobem. A teď mi předáš slovo, chci říct. Ti předám slovo. Než tak učiním, tak jenom upozorním na to, že budeš číst z toho posledního svého literárního díla vydaného knižně. To jsou možnosti milostného románu. Ty píšeš na obálce vlastně tak trochu návodně, že jde o zkoumání milostného stavu, že jde o zkoumání možností psaní, konec konců je to obojí obsaženo v názvu, ale já se přiznám, že pro mne ten román je především ještě cosi jiného, je to zápas, tak ho četl já, jako zápas, jako namáhavý zápas, se světem, který je zprostředkovaný a s člověkem, který je také vystaven neustále zprostředkovanosti, který se nedokáže v dnešním světě už dostat k něčemu podstatnému přímo. Pořád se mezi něj a mezi toho druhého, drahého, staví nějaké bariéry. Pořád se objevují nějaká média, nějaké clony,
které komplikují tu možnost, po které všichni toužíme, to znamená dotknout se někoho přímo, obrátit se k někomu přímo a zažít bezprostřední blízkost. Já při téhle chvíli musím udělat vteřinovou odbočku v souvislosti s událostí, která se stala včera. Soud rozhodl, že český stát se má omluvit Peroutkově vnučce za to, že byl její dědeček očerněn. A že to má udělat český stát. Co to je český stát, pokud vynecháme území, které se omlouvat neumí, a pokud vynecháme mobiliář, který se omlouvat neumí, tak jsou to obyvatelé toho státu, že? To znamená my všichni. Vy, ty, Honzo, já, všichni se musíme dneska omluvit v Peroutkově vnučce. Takže paní Kaslová, jestli nás v tomto zprostředkovaném mediálním světě slyšíte, my se vám všichni omlouváme za to, že máme na hradě lháře. No, a teď zpátky k tomu zprostředkování. To zprostředkování není jenom v tom vnějším světě, v těch médiích, v těch absurdních situacích, ale je i v člověku samotném, protože má tendenci vytvářet si obrazy, vytvářet si iluze, představy o tom druhém a skrze ty se velmi obtížně potkává a zakouší právě to sdílení, o kterém tady také píšeš a na které upozorňuješ. A tak to teda já čtu milostný román, nebo toto je taková základní dimenze milostného románu pro mne. Jaká bude pro vás, uslyšíte za chvilku, aspoň teda z ukázky, protože Honza z té knihy bude číst. A se ti čte dobře. Děkuju. Jan Němec. Děkuju. Takhle mě slyšíte dobře? Takhle jsem slyšel dobře, jo? Jo. Bezva. Dobře, tak Petře, já možná navážu na to, jak ty jsi ten román přečetl jenom takovou krátkou kapitolou na úvod, která, myslím, mluví o něčem podobném a stahuje to nejen teda na ten vztah samotný, ale i na to vlastně, o čem ta kniha je stejně tak, a to znamená na to psaní o tom vztahu samotném, že i tam vlastně člověk si často klade tu otázku, nakolik o těch věcech píše už taky přes nějaké clony nebo přes nějaké jiné texty, přes nějakou senzitivitu třeba, kterou si osvojil díky literatuře. Že ani tam ta bezprostřednost nebo autenticita, po které všichni nějakým způsobem toužíme, vlastně není úplně jako samozřejmá a spíše to něco, k čemu asi člověk se musí nějakým způsobem propracovat nebo nějak jakoby odečíst přes to, co se naučil a to, co má neustále kolem sebe a od čeho je těžký se oprostit. Takže já začnu takovou jenom krátkou kapitolou stránkovou, která si myslím, že k tomu má co říct, a pak přečtu jednu další ukázku, a tu si ještě uvedu záhy. Připadá mi, že psát dnes milostný román je jako vytvářet patchwork. Střihy a stehy jsou moje, ale látkou si nejsem jistý, přestože jsem ji prožil. Mám pocit, že s každou větou upadám v podezření, zda jsem látku svého života neutkal podle jiných milostných románů, co hůř, podle písní a reklam, podle filmů a seriálů, podle vašich facebookových statusů. Proč jen se zde tolik kapitol jmenuje podle jiných uměleckých děl? A přesto jsem se do toho pochybného podniku pustil, protože v neustálém sporu exprese a sebekritiky musí mít poslední slovo to první. Podobně jako poslední hexagram čínské věštecké knihy Proměn není ukončení, ale předdokončení. Psát dnes milostný román znamená přísahat na autenticitu s bolavě skříženými prsty, zachraňovat dítě z vaničky, kterou někdo vylévá. Dá se znovu a znovu poukazovat na to, jak se láska, krása a pravda diskreditovaly, jak se korumpovali a jak se jejich cesty rozešly do různých světových stran. Ale Simone Weil říká, že krása
není nic jiného než zvýšený pocit skutečnosti. A William Burroughs ve svém posledním deníkovém zápisu těsně před smrtí hovoří o tom, že láska je ten nejpřirozenější lék proti bolesti, který existuje. A právě těmito zkazkami nemocných svědců se při psaní řídím. Píšu o věcech, které mi z různých důvodů připadají skutečné a nezbývá mi než věřit, že to není naivita, s níž člověk začíná, ale ta, ke které se vrací poté, co se všechny argumenty a všechna kritika vyčerpaly. I když se člověk vzdá všeho, čeho je sto se vzdát, stále něco zbývá. Nikdo nedokáže vydělit sám sebe bez zbytku a tento zbytek se hodí nabídnout armádě spásy, větru nebo supů. To je takový vlastně, by to mohl být prolog do toho románu v tom smyslu, že to právě nějak zachycuje vlastně ta dilemata, která mě během celého toho psaní pronásledovala. Nicméně ten román samozřejmě má daleko víc stránek, ta reflexivní je tam spíš v menší míře. A já jsem si říkal, že dneska přečtu takovou kapitolu, která vlastně se netýká toho centrálního vztahu, který se v tom románu řeší, ale vrací se k mým prarodičům, kteří v tom románu mají svoje místo. Ten jejich vztah je takový, dalo by se říct, referenční trochu, protože je to ten vztah vlastně lidí jiné generace, vztah, který probíhal trochu podle jiných not, než dneska milostné vztahy většinou probíhají. A zkrátka jsou to ti prarodiče, ke kterým často máme prostě zvláštní vztah a určitým způsobem vlastně snažší vztah než k rodičům, kteří jsou přítomní neustále a až příliš často a mají spoustu i nevděčných rolí, když to ti prarodiče, že jsou tak jako za odměnu a i ti vnukové a vnučky jsou pro ti prarodiče často za odměnu, tak ten vztah je často vzácný obou straně a bylo to tak i v mém případě. A tady ta kapitola vlastně zachycuje jedno z posledních odpolední, který jsem s nimi měl šanci zažít. Já většinou nečtu nějaké jako příliš dlouhé ukázky z té knihy, protože vlastně radši vždycky si s publikem povídám, ale říkal jsem si, že to je přece jenom měsíc autorského čtení a publikum je zkušené, tak si dovolím přečíst ukázku, která stejně není nějak příliš dlouhá, nemusíte se bát, je to nějakých 8 stran, ale budu zkrátka číst, řekněme 20-25 minut v puse. Tak. Ta kapitola se jmenuje podle jedné písně, kterou zpívá Johnny Cash, Memories aren't made of this. Podařilo se mi vyjet z Brna, aniž jsem se zdržel v koloně. Nechal jsem za sebou výrobní haly, skladiště a nákupní centra na periferii města a dal se širokým pruhem dálnice vést směrem na jih. Jel jsem rychle. Rychleji, než je dovoleno, auto při předjíždění polikalo bílé pruhy jako v nějaké staré počítačové hře a kolem dokola ubíhaly čerstvě sklizené lány. Otevřel jsem přihrádku s poházenými CDčky, která obvykle v jednom kuse přeskakovala a vylobil jsem nějaký výběr z Johnnyho Cashe. Vložil jsem CDčko do přehrávače a předjel další kamion naložený barevnými kostrami aut. Co tu dálnici postavili? Bylo to k prarodičům do Pohořelic ani ne půl hodiny. Konec léta uběhl v jakémsi nervózním rozechvění a rozechvělé nervozitě. Nina na začátku srpna odjela do Bary. Byli jsme jen v elektronickém kontaktu. Chodil jsem večer do redakce a zapínal počítač v době, kdy už tam nikdo nebyl. Vyřídil jsem těch několik pracovních e-mailů, které v létě denně dorazily, a pak jsem otevíral modrou ikonu Skypeu. Kdo ví, proč jsme si tehdy téměř nevolali. Psali jsme si. Byl bych občas radši zůstal doma a dělal něco jiného. A nebo bych Nině napsal opravdový dopis. Ale místo toho jsme četovali a četovali. Za moc to nestálo. Po pár desítkách minut jsem si obvykle uvědomil, že dialog běží na volnoběh a celé to trochu připomíná hru na flašinet. Jednoduchá melodie tam byla, ale o nějaké harmonii jsme si mohli nechat jenom zdát, a trochu moc rychle se to celé opakovalo, jak jsme zuřivě točili klikou konverzace. Přesto jsme nedokázali přestat. Psali jsme si a psali,
jako když někdo krumpáčem kope do země a doufá, že tam ta truhla bude. Málem bych to přejel. Na poslední chvíli jsem trefil exit a hned za dalšími dvěma zatáčkami se vynořilo to malé město. Bílá krabice tiskárny CP i Moravia Books po pravé straně byla nová, ale pak už následovala dobře známá postupka. Benzínová pumpa, dlouhá řada rodinných domků, most přes řeku Jihlavu, zdravotní středisko, radnice, pošta, tržnice a bílý kostel před ním všem opět odbočil. Zaparkoval jsem na příjezdové cestě a vytáhl klíček ze zapalování. Ze stárlý Johnny Cash s hlasem jak rašple zmlkl v půli slova. Byl jsem zvyklý, že sotva se na dvoře objevím, někdo mě vítá, ale bobinka už byla pěkných pár let mrtvá, copak jsem ji tehdy sám nenašel ve stínu maliní s mouchami na jazyku a babička s dědou trávili víc a víc času doma. Dřív byli skoro pořád na dvoře. Ona pečovala o záhony květin a on se staral o stromy a o králíky, jenže poslední dobou se ti dva zhoršili. Dokonce se doma začaly zamykat, jak jsem zjistil, když jsem vzal za kliku dveří. Snad poprvé v životě jsem na ně musel zazvonit. Janku, ty zase vyrostl. Spráskla babička ruce, přestože jsem dávno nerostl, a objala mě. Vždyť ty už jsi vyšší než děda. Za dveřmi se zrnitým sklem se objevila protáhlá skvrna a postupně obsazovala další a další části výplně, jak se starý muž přibližoval. Měl si dobrou cestu? Zajímala se babička. Ale to už byl děda u nás. Vitaj! Napřáhl ke mně svou dlouhou ruku, ze které kdysi vyletělo i pár facek, a po téměř neznatelném zaváhání jsme se pocelovali na tváře. Tohle by dřív nikdy neudělal. Čím byl starší, tím byl něžnější. Jenže díky tomu polibku jsem také poznal, že se dnes neholil, a to by dřív už vůbec nepřipadalo v úvahu. Ranní holení patřilo k neměnným rituálům, tvořilo základ dne. Byl to ostatně on, kdo mi k 18 pořídil můj první elektrický strojek a vybavil mě přesnými instrukcemi, jak ho používat. Základ mužského oholení je tady kolem ohrysku, natahoval tehdy krk před zrcadlem jako pták, aby mi ukázal, jak se to ve světě mužů správně dělá. Pojď do pokoje, jen pojď, postrkovala mě babička. Já jsem tak ráda, že jsi tady. Udělám ti čaj? Ještě jsme dnes neměli kávu, Jity, připomněl děda. Tak dáš si s náma radši kávu? Obrátila se ke mně. Mám tam k ní i zákusek. Oba už se špatně pohybovali. Babička se očourala do kuchyně a děda se odebral do starého hnědého křesla v obýváku. Sesul se do něj, pohublý, a jakmile jsme si vyměnili několik málo slov, která si lidé říkají na uvítanou, začal se omlouvat, že už vlastně nemá o čem hovořit. Nikam nechodí, nic nového nezažívá a proč opakovat to, co slyšel v televizi. To říkal on, který půl života strávil přednášením látky za katedrou a který dřív vášnivě rád diskutoval o politice, kdykoliv se k tomu naskytla příležitost, až to bývalo od únavné. Jestliže krmení králíků, holení a snídaně tvořili základ dne, znělka televizních novin pravidelně ohlašovala příchod večera, místo klekání, jímž se ještě řídil jeho otec. Děda se ovšem na televizi nedíval, on s televizí diskutoval. A nebylo to vlastně tak dlouho, vybavilo se mi, co z naleštěných linek v té nové tiskárně na kraji města sjížděl Mein Kampf a on proti tomu organizoval petici, jako by hodlal Hitlerův postup zastavit alespoň tentokrát, když tehdy za války byl ještě kluk. Janku, pomohl bys mi to donést? Strčela babička hlavu do dveří. Doprovodil jsem ji do malé kuchyně, kde už na umělohmotném tácu stály zlaté šálky se zalitým turkem a 3 větrníky. Mně už se hrozně klepou ruce, řekla omluvně a usmála se způsobem, jaký mě přiměl položit jí ruku do řídnoucích vlasů s odrostlým přelivem. Tady v té stísněné kuchyni vždy zpracovávala plody ze zahrádky a já jsem je jako dítě ujídal. Doufám, že už jste si s dědou všechno neřekli.
pravila, když jsme se vrátili do pokoje. Neřekli jsme si vůbec nic. Měl jsem to totiž být já, kdo vypráví o světě, z něhož přichází, když oni už ven téměř nechodí. Jenže já nikdy na žádné historky nebyl. Prý máš nějakou novou frajerku, mrkla na mě. Ukážeš nám ji někdy? Většinu mé pozornosti poutal vzrostlý ibišek v objemném květináči s květy velkými jako pěst. Rok za rokem u toho okna směřovaného na jih košatěl. Nasazoval od konce května do poloviny října a za sezonu musel vystřídat přes 100 těch červených pětičetných květů, které se každé ráno objevovaly jako dary noci. Vždy mi připadalo, že ten ibišek je dalším členem domácnosti. Ty velké miskovité květy jakoby naslouchaly, co se kolem děje, ale zároveň také sami, co si pronášeli, přinejmenším svou vůni, když bylo ticho. Odpolední siesta, která se tu ctila. Ano, právě tehdy pronášeli svou vůni, své tiché voní, tedy sem. Jestli chcete vidět, ukážu vám fotku. Řekl jsem a vytáhl z batohu zrcadlovku, kterou jsem měl sebou, protože jsem chtěl vyfotit je. To je tam uvnitř? Zeptala se babička. Nasadila si brýle, aby viděla na displej a pak řekla. Teda Janku, taková krasavice. Tu nám co nejdřív musíš ukázat naživo, jestli je opravdu tvoje, nebo jestli ji nemáš jenom s půjčovným manekým. Prosím tě, nech to posouzení na odborníkovi. Natáhl se děda po přístroji. Blondýnka, říkáš. Neříkal jsem vůbec nic. A nemáš tam nějakou fotku, kde jste oba? Zajímala se babička, která v podobných situacích vždy ožila. Ty jsi takový taloš a ona vypadá jako úplná bledule. Musí vám to spolu seknout. Jako té Švédce s Marcelem Mastrojáním, víš, koho myslím. Máš pravdu, babi, je to trochu taková Anita Ekberg. A víš, co je teď vtipný? Že příští rande máme opravdu domluvený v Římě. Slyšíš to, dědo? Zvolala babička. Tvůj vnuk jede na rande do Říma. Jak to v Římě? Zajímal se. Chápu, že bys za pěknou ženskou běžel na konec světa, ale není Řím přece jenom trochu z ruky? No, Nina je teď v jižní Itálii jako au pair, tak jsem si říkal, že ji pojedu naproti. To je teda romantika, zhodnotila babička. Doufal jsem, že už jsou v dostatečně dobrém rozpoložení, abych jim předestřel plán, s nímž jsem přijel. Chtěl jsem je vzít na Pálavu. Na Pálavu, kam během všech těch prázdnin, které jsem tu trávil, brali oni mě. Buď jsme ji opravdu přecházeli a já jsem jako dítě hledal místa, kde se Ivanův vlas vlní jako moře, anebo jsme se vydali na kolech jen dolů na Mušov, kde mě děda učil plavat, házel mi do vody tenisák jako psovi a pak mě odměňoval smaženými langoši a žlutou kombajnérkou, ve které se topily vosy. Než jsem však stačil cokoliv říct, babička podala karty. Hrávali jsme od jak živa, většinou jen žolíky o desetníky, dokud ještě existovaly. Děda sázel na jistotu, rychle vykládal, aby moc nepřišel, ale babičku nejvíc těšilo, když mohla vyhrát stylově. Držela karty mezi prsty v několika řadách a nechávala si všechny postupky u sebe, takže buď slavně zavírala z ruky, anebo se naopak nemohla doplatit. Natáhl jsem se po ohmataném balíčku, že ho zamíchám, ale zároveň jsem řekl, a co bychom radši jeli na Pálavu? Kromě občasných návštěv nemocnice už nikam nejezdili a jezdit nechtěli. Podívali se po sobě a děda řekl, na Pálavu? Vždyť víš, že už špatně chodíme. Nemuseli byste chodit, uděláme si jenom projížďku. Janku, zůstaňme radši tady, řekla babička. Když jsem byla za rohem pro ty větrníky, foukalo a děda by se mohl nachladit. Jsme tak rádi, že tě tady máme, tož jen tak v klidu poseďme. Já nemám kabriolet, babi, v autě se přece děda nenachladí. Zase se na sebe podívali a pak děda řekl. Zbytečně projedeš benzín. Zbytečně, jo, naštval jsem se na oko. Chci vás vzít na Pálavu, jasný. Pamatujete si, jak jsme tam v létě jezdili? A koupat se na Mušov. Nebo kdy se tam ještě podíváte?
Chvíli bylo ticho, jako by se opravdu ponořili do vzpomínek, a pak děda řekl. Jak by jsme si to nepamatovali? A těch školních výletů, na kterých jsem tam během svého učitelování byl. Načež dodal něco, co mě poskytlo naději, protože se v něm ozval zeměpisář. Člověk má odtamtud vídeňskou desku jako na dlani. Babička se dívala z okna, jako by s tím rozhovorem nechtěla nic mít, ale děda řekl. Co myslíš, ty? Uděláme si ještě jeden výlet? Najednou to znělo skoro prosebně. Ještě jsem dojídal svůj větrník, když se z koupelny ozvalo vrčení dědova holícího strojku. Opět natahoval krk jako pták, aby se mu napěla kůže pod bradou a aby krátké, tvrdé, šedé vousy pronikly do planžety. Když se dveře koupelny otevřely, do předsíně vyvanula vůně kolínské a starý muž se v ní chvíli pohyboval jako sépie, která před sebou vypustila oblak inkoustu. Udělal 3 kroky před zrcadlo, kde ze zadní kapsy kalhot vytáhl plochý hřeben a učísl si bílé vlasy. Dělal to tak pokaždé, když šel ven, i kdyby to mělo být jen s odpadkovým košem anebo podříznout králíka. Někde v sobě pořád měl toho vysokého štíhlého muže s hezkými rysy, který tuší, že se bezborovně líbí a je zvyklý udávat tón. Nevíš, kde mám tu oranžovou vestu, co jsi mi pletla? Zavolal na babičku od otevřené skříně, kde bylo výhradně jeho oblečení. Ten si ještě v rakvi bude kontrolovat, jestli nemá kravatu na křivo. Mrkla na mě, než mu požadovaný kus šla najít. Pak si sama oblékla sukni a punčocháče a začala hledat nějaké boty, do nichž by se vešel její deformovaný palec. Opatrně a s pomocí ohlazeného zábradlí jsme sešli domovní schody. Obešel jsem auto, abych babičce pomohl na zadní sedadlo a děda se zatím složil dopředu. Ukázalo se, že zážitek pro ně je vidět už jen druhý kraj Pohořelic. Tady toho vyrostlo, pravil děda s pohledem upřeným na nějaké výrobní haly a skladiště, jako by se ocitl ve městě, kde 5 let nebyl. A tudy jsem jezdila na kole učit do Vlasatic, ukazovala babička na boční silnici, která se táhla podél Bažantnice. Zatímco děda přednášel na 2. stupni, babička obvykle měla své prvňáčky, které učila číst a psát. V posledních letech jejího kantorování to byly vždy nějaké vesnice v okolí, kde zaskakovala za mladé učitelky, které otěhotněly, sotva si srovnaly barevné křídy a ona pak místo nich učila děti obloukům písmen. P je písmeno v 5. měsíci a D v tom 9. Přijeli jsme dlouhou hráz mezi Mušovskou a Věstonickou nádrží a pak jsme ze státní silnice odbočili nahoru na Pernou a mezi Vinice. Byl začátek září, réva právě dozrávala a z vinohradů se ozývaly plašičky, takže to vypadalo, jako bychom se ocitli spíš na bojišti. Zpomalil jsem, aby se mohli rozhlížet. Tvrdé vápence Druhohor tu leží na mnohem mladších horninách z Třetihor, pronesl děda. Janku, tady je tak krásně, řekla babička, které byly druhohorní vápence Šumák. Děda věřil ve stálost geologických desek, principů a názorů a ona měla smysl pro pomíjivost. Květiny na zahradě a prvňáčci z vesnici naučili, že nejkrásnější věci bývají obvykle ty nejkřehčí. Mohl bys tady někde zastavit? Požádal děda. Zajel jsem na cestu s bílým štěrkem, která vedla někam do Vinic. Půjdeme na chvíli ven? Zatím jen stáhni okénka, řekl děda a nadechl se, jako by se nejdřív potřeboval aklimatizovat. To možná bude přímo pálava, pronesl s pohledem upřeným na střapce vína. Pojď, i ty, půjdeme se spolu podívat. Obešel jsem auto, abych jim otevřel dveře a pomohl ven. Když se s obtížemi narovnali, děda nabídl babičce rámě, přestože podpírat potřeboval spíš on. Drželi se vzájemně a belhali se společně k nejbližší hlavě vína. Jenže víno dědu zase tolik nezajímalo. Jeho pravda byla rozprostřená v krajině. Vinohrad tu docela prudce padal dolů
a v dálce se jako střep leskl východní cíp Novomlýnských nádrží. Takto jsem si dědu pamatoval už dětství, jak stojí někde na kopci a rozhlíží se po krajině. Napůl se kochá a napůl jakoby plánoval přesuny svých jednotek. Ze spodu zadul vítr a zvedl mu bílé vlasy do kohouta, babička se k němu přitiskla pevněji. Natáhl ruku a něco jí ukazoval. Snad pojmenovával jednotlivé vesnice v dálce, snad ukazoval, kudy se rakouská vojska přesouvala před bitvou u Slavkova, anebo jen na něco vzpomínali. Opřel jsem se o kapotu auta a díval se na ty dvě postavy, jedna vysoká a hubená, druhá menší a se zaoblenějšími zády. Trochu jako z nějaké grotesky a úplně jako ze života. Vzpomněl jsem si na zrcadlovku na zadním sedadle. Současně mi však vytanulo, že co je důležité, je očím neviditelné. Největší potíž s příšerně otřepanými moudry je ta, že bývají pravdivá. Obzvlášť v případě Antoine de Saint-Exupéry. Vybavilo se mi, jak jsem si jednou v pubertě na prázdniny do Pohořelic dovezl kurýra na jih. A pak jsme se o něj s dědou přetahovali. Spisovatel letec. To bylo něco, čemu rozuměl. Stejně tak rozuměl spisovateli Dobrodruhovi, který v Africe loví lvy, ve Španělsku bojuje proti fašistům a pak jede s americkými jednotkami osvobozovat Paříž. Čemu moc nerozuměl, to byl jeho vlastní syn, spisovatel. Ještě chvíli na vinici společně vzdorovali větru a pak se vrátili k autu. Sednu si teď se svou paní dozadu, řekl děda. Se svou paní? Tak kam to bude, panstvo? Otočil jsem se k ním. Teda, Janku, měli jsme kdysi Moskviče, ale řidiče to ne, řekla babička. Tož pojďme dál do Pavlova a pak dolů k nádržím, poručil si děda. A kdybys mohl jet pořád tak pomalu, Johne. Zapnul jsem zase blikačky a snažil se nezrychlovat na 20, i když mě noha na plynu cukala. Pomalu jsme projeli Pavlovem a pak už jsme několika zatáčkami spadli na hráz Novomlýnské nádrže. Dřív by děda zeširoka rozebíral, jestli bylo správné zdejší lužní lesy zaplavit a připomněl by zatopený Mušov, z něhož zbyl jen kostelík uprostřed vod. Ale když jsem se na něj teď podíval v zrcátku, měl své úzké rty semknuté a zdálo se mi, že v očích má jakousi trpkou naléhavost. Silnice podél břehu byla plná záplat. Doplazili jsme se do Dolních Věstonic a já jsem čekal, co se dozvím o Karlu Absolonovi a Josefu Seidlovi, kteří Věstonickou Venuši objevili. Ale ani ta paleolitická matróna jako by už pro dědu neexistovala, přestože o ní přednášel půl století. Zaparkoval jsem přímo na kraji hráze mezi Věstonickou a Novomlýnskou nádrží. Snášel se už podvečer a nad hladinou kroužily tisíce ptáků. Kdo jiný než děda mi mohl vyprávět, že zde zimují ptáci ze severu? Husy, kachny, hoholové, potápky, dokonce potáplice. Nevěděl jsem, kdy které druhy přilétají a hlavně se mi neuměl rozeznat, stejně na ně ještě muselo být brzo. Poznal jsem jen racky a snad rybáky, kteří poletovali kolem hráze. Přímo uprostřed vody čnělo několik suchých stromů, posledních mohikánů ze zdejšího lužního lesa, který zmizel pod vodou. Některé z těch pahýlů byly obsypané ptáky, kteří se na neznámý pokyn vznášeli a znovu usedali na suchý kmen, jako kdyby byl zmagnetizovaný a oni měli kovová srdce a mohli se od své základny vzdálit vždy jen na chvíli a s velkým úsilím. Bože, zašeptal děda a já jsem si v zrcátku všiml, jak se mu zaleskly oči. Bože můj, opakoval a babička na sedadle mezi nimi našla jeho ruku. Stáhl jsem opět okénka, řechtání racků zesílilo a do auta se vkradl vítr. Nad Věstonickou nádrží vlevo od nás slunce padalo už téměř střemhlav a odráželo se od hladiny tak ostře, že se tam sotva dalo pohlédnout. Ale Novomlýnská nádrž napravo byla tím stejným sluncem povléknutá do teplé žluti, jakoby slunce do krajiny stáčelo lepkavý med. Jity, tohle je naše naposled, pošeptal děda.
ale neříkej. Pravila babička nemoc přesvědčivě. Netroufal jsem si otočit se, ale viděl jsem je zarámované v zrcátku nad palubní deskou. Takže vím, že se drželi za ruce a plakali. Jí nízké slunce dopadající bočním okénkem ještě osvětlovalo tvář, zatímco ta jeho už se trochu ztrácela ve stínu pod střechou automobilu. V tu chvíli jsem ucítil, jak se slzy derou do očí i mě. Než jsem se za nimi z Brna vydal, pomyslel jsem na dědu a na poslední chvíli jsem se oholil, abych mu udělal radost, a teď jsem cítil, jak mě sůl slz stékajících po tvářích pálí v drobných ránkách poholení. Měl to děda taky tak? Pálilo nás to stejně? Pálí to všechny muže stejně, když se nejdřív oholí a pak brečí? Pustil jsem jim potichu Johnnyho Cashe a vystoupil z auta, abych je nerušil. Opřel jsem se o bílé zábradlí u vody a díval se na naplavené dříví, jak se tam dole nesmyslně mlátí. Takže to existuje, říkal jsem si. Je možné spolu zestárnout. Hleděl jsem střídavě na perletivou hladinu, na vyřezané hřebínky vln, na černé ptáky, na bledé nebe a na to malé modré auto z bazaru, na jehož zadních sedadlech se právě odehrávalo vyvrcholení nějakého hollywoodského filmu, který nikdo nikdy neuvidí. Take one fresh and tender kiss at one stolen night of bliss, one girl, one boy, some grief, some joy, memories are made of this. Děkujeme, Honzo. Kousek, ty jsi vybral kapitolu jednu z těch, řekněme, nejméně ironických a nejvíce horoucích, snad to tak mohu říct. Nedaleko od ní se prostírá v tom románu ještě jedna kapitola, která je věnovaná vztahu důvěrnému a vlastně velmi přímému a vřelému vztahu dvou lidí, kteří jsou naopak, na rozdíl od babičky a dědečka, byli velice mladí, malincí. Mají pět, čtyři. Prostě, školka to je, no. Ano, děti ze školky, a ta kapitola je psána podobně horoucně a podobně, a zachycuje podobně čistý a vřelý vztah. A mezi tím se odehrává, promiň za tohle lehké zjednodušení, mezi tím se odehrává těch 400 stran toho komplikovaného, těžkého, bolavého vztahu dvou lidí, kteří mají 30 a 20 plus minus. Zkrátka jsou to dospělí, ale nejsou ještě hodně dospělí. Jsou mladí, ale nejsou už hodně mladí. A těm to nejde takto vřele a takto přímočaře. A to všechno se je vsazeno do konkrétní reality. Lidé jsou nazýváni svými jmény, jsou to skutečné postavy, nebo skuteční, mají předobraz ve skutečných žijících lidech. Všechny ty reálie velice snadno poznáme a zjistíme, o co kráčí. Objevuje se tam Brno samozřejmě nejvíc, ale taky Ostrava. Objevuje se tam Jan Balabán, ten román začíná pohřbem Honzy Balabána. Objevují se tam spisovatelé, autoři, známí, žijící. Všichni nazvaní svými jmény. Co jsi to dělal, Honzo? Proč takováhle blbost? Ty jsi musel vědět, že se ti to nevyplatí. Že riskuješ, že se někdo ozve. Nebo se mu to nebude líbit. Nebo se bude cítit dotčený. Nemohl se
Jan Balabán jmenovat třeba Kramerius, Magor, nějak úplně jinak? No tak já jsem vlastně během toho psaní se snažil trošku zjistit, co dělám, proto tam taky jsou ty kapitoly, které nějak to reflektují. Ale tak zároveň se mi zdá, že to je právě jako ta část jako dobrodružná toho psaní, že se pustíš do něčeho, čím si nejsi úplně jistý a cítíš, že překračuješ určitou hranici, kterou si třeba neplánoval překročit a asi zvědaví vlastně, co se teda stane jako s tím textem, když se pustíš na nějaké pro tebe neprobádané území. Takže v tom jako byla vlastně to vzrušení taky. No a tak to, že jako jakékoliv texty, které nějakým způsobem jsou autobiografické a které vtahují do hry žijící postavy, takže to vždycky vzbudí nějaké vášně. To jako máme ověřené, tak to jsem jako věděl, že se asi stane a zároveň mě to nějak jako neznepokojovalo a vlastně nic bych teď neudělal jinak. No. Já myslím, že to je jako dobrý, že to je dobrý a je to... Ono je to totiž, mě napadlo dneska, když jsem seděl, myslím, na těch schodech a nějak jsem vlastně myslel na to, že to budeš moderovat ty, a nějak se mi to pospojovalo, že vlastně jako je zajímavý, že si myslím, že pro básníky obecně vlastně toto je zcela jako běžný, že vlastně ta vzdálenost mezi nějakou intimitou a tím textem je vlastně daleko kratší, než bývá v případě prózy. A myslím, že se to jako úplně běžně akceptuje a nikdo to vlastně jako nespochybňuje, nikoho to nezneklidňuje. Ale když toto jako udělá prozaik, tak je to nějakým způsobem prostě jako dráždivý. No. Já si myslím, že není vlastně zásadní, jestli tam ti lidi jsou pod svými jmény nebo nejsou pod svými jmény. Mně samozřejmě by nic nestálo, kdybych ty lidi přejmenoval. Ale zároveň já sám před sebou bych se cítil zvláštně, že bych prostě někomu, o kom smýšlím, jako o mém kamarádovi Romanovi, začal říkat jako Robine v tom textu, tak jsem měl pocit, že by to byla jenom taková jako vlastně zbytečná maska, no. No, přemýšlel jsem o tom, jestli se třeba dokonce netěšil na ten potenciální povyk a jestli to dokonce neměla být součást té strategie, kterou má mít asi každé psaní, které je vydávané, to znamená atakovat, kontaminovat toho druhého, probudit ho, dotknout se ho. A tenhle ten způsob je jedním z nich. Prostě budu věci pojmenovávat tak, jak jsou, nebo tak, jak já je vidím. A nebudu je skrývat ani za žádné vymyšlené jméno. Já bych neřekl, že to byla strategie, protože se mi zdá, že když člověk jako opravdu je v procesu toho psaní, tak má jako tolik jiných vlastně starostí s tím textem samotným, že na nějakou strategii jako příliš nemá čas myšlet, ani nemá zájem o tom přemýšlet. Já jsem se k tomu dostal jako jinak. Já jsem se k tomu dostal jako tak, že vlastně poprvé v životě, kdy jsem nějak jako intenzivněji psal, a v té knize to taky vlastně bylo někdy na gymnáziu, kdy jsem si začal jako dopisovat tehdy se svou gymnaziální učitelkou češtiny a zároveň prostě jsem začal psát básně tehdy a dopisy ještě jako nějakým přátelům a vlastně toto pro mě jako byla ta laboratoř vlastně toho psaní, že píšeš dopisy lidem, na kterých ti záleží a tím, že jsou to dopisy, tak je to samozřejmě jako intimní a řeší se vlastně ty věci, které se řeší i v té knize, takže pro mě to byl spíš takový jako návrat zpátky k nějakým jako kořenům mýho psaní, k nějakému jako sdílení se, který jako nepoužívá vlastně tu fabulaci a nepoužívá všechny ty jako masky a kulisy, které prostě jako prozaici jsme zvyklí jako vždycky v tom románu rozestavět. A oni jako i tady by mohli být, jak jsem říkal, to jako samozřejmě by se dalo napsat jako jinak a on by to nebyl až takový rozdíl, ale mě to prostě, já jsem chtěl prozkoumat spíš jako tento způsob, no, teď v tom románu. Ano, než nabídnu ten prostor teď posluchačům a těm, kteří na tebe přišli, tak ještě poslední otázka, Francesky, no možná rozsvítíme v sále a tě vidět na tázající se. Ten román, jak jsem říkal, začíná vlastně pohřbem Honzy Balabána v roce 2010, 30. dubna a v zápětí následuje měsíc autorského čtení. A
který byl tehdy poprvé v Ostravě. A Honza Balabán ho měl otevírat a měl se stát takovým patronem toho ročníku ostravského. A nedožil se toho. No a takže tady je těch zvláštních protínání. Jsme na měsíci autorského čtení, jsme 10 let po Honzově smrti. Co to je těch 10 let, Honzo? Co jsme ušli? Stálo to za něco? Ale to nevím, jestli ti dokážu odpovědět, ale jenom teď si jako ve mně taky vzbudil vzpomínky, protože vlastně on za to měl otvírat ten ročník měsíce autorského čtení, jak jsi říkal, pak si myslím, že na začátku se křtila ta jeho knížka už teda bez něj. Si pamatuju, že jsem tady byl a že jsem tehdy jsem ještě mohl psát do Respektu, takže jsem pak psal vlastně nějakou takovou recenzi, řekněme toho Zeptej se táty. Takže vlastně tehdy jsem tím taky dost žil, no, a pamatuju si, že jsem právě po tomto svoje čtení na měsíci autorského čtení začínal čtením právě toho článku, co jsem napsal do Respektu o Honzovi. No, je to najednou se to zdá hrozně dávno, nebo teď jako to mluvím, tak prostě to všechno, co je v tom románu, teda v mém případě jako se stalo za těch 10 let a spousta dalších věcí. Rád bych ti řekl něco pozitivního, ale nejsem si úplně jistý, no, že těch posledních 10 let, pokud se ptal tak obecně jako ve vývoji tedy naší společnosti, bylo těch jako nejlepších za posledních třeba 50 let. No, já jako úplně nejsem člověk, který by se jako vyžíval v nějakých figurách pohoršení a který by bylo příjemný vlastně jako si stěžovat na to a na ono, ale vlastně jako pokud se mě ptáš, tak samozřejmě ani já jako nejsem úplně spokojený s tím, kdo nás reprezentuje a čemu věnujeme prostě v médiích pozornost a co naopak jako se ztrácí. Ale zároveň já mám to štěstí, že vlastně se mi zdá, že jako to, co dělám a to co jako můžu dělat, což je taky štěstí, je vlastně něco jiného, no, že opravdu jako ta literatura pro mě je nějaká alternativa ke spoustě věcí, které v tom veřejném prostoru a v těch médiích jsou dominantní a pořád věřím, že to je nějaká jako jiná senzitivita trošku a že nějakým způsobem uchovává to, co vlastně je cenný a co má tendenci jako propadávat prostě tou mřížkou médií a sociálních sítí a tak dále. Takže situace není veselá, ale zároveň pořád my si máme jako prostor dělat to, čemu sami věříme, takže to není tragické. Tak máš pravdu. Přátelé, prosím, vaše otázky, výkřiky, naléhavosti, nadávky a jiné vřelé věci. Já se omlouvám, protože to jako budu... Když jste to četl, můžete mi připomenout, proč se vlastně budovala ta Novomlýnská nádrž? Já jsem si jenom Proč se vlastně zatápili? Vy to máte, ten úryvek, který jste nám četl, píšete to o té Novomlýnské nádrži. Proč se to vlastně tenkrát dělalo? Pamatujete si to? No tak tam byly lužní lesy, což jako z hlediska socialistického nějakého hospodářství byl vlastně jako ztracený kus krajiny, protože tam jenom sídly množství ptáků a komárů a hmyzů a nedalo se to nějak jako využít vlastně, no. Jako to byl podle mě problematický projekt už tehdy, jakože ani tehdy jako nepanovala rozhodně shoda o tom, že se to má všechno zatopit, ale zatopilo se to, no, je to jako ztracený samozřejmě ty lužní les. Já se omlouvám, jak to jezdím a to vlastně, jak se to čilo, tak vlastně. No, jako samozřejmě po roce 89 a jakákoliv jako soudobější ekologie to hodnotí jako velmi kriticky, protože to bylo jako evropsky vlastně významné sídliště různých ptáků, zejména ptáků, ale i obojživelníků třeba. Vlastně nic takového na našem území jiného srovnatelného není. Teď tam je prostě jako lán vody, ze kterého trčí pár těch stromů, už ani moc netrčí, už jako uhnili. Je tam pár rybářů, pár nějakých jako pofidérních takových kempů, řekněme. No. Děkuji. V pohodě. Tak prosím. Co
přemýšlejte, formulujte, nebo to je jedno, jako hlavně se do ničeho nenuďte, není nic pitomnějšího než otázky ze zdvořilosti, když tak půjdeme na pivo, ale mám jednu svoji, souvisí s tím, že ty jsi vstupoval do literatury, takové blbé spojení, vstupoval do literatury, zkrátka první knížka, kterou si napsal a vydal, byla sbírka básní, První život. A tady v tom románu mám dojem, nakonec i v téhle ukázce, kterou jsme slyšeli, tak na závěr byl kus textu Johnnyho Cashe, což se dá při jistém nadhledu vnímat jako poezii. A ty tam máš několik kapitol, které citují básníky, a dokonce jedna kapitola je tvořena Nebe nad Brnem, jestli se nepletu, je tvořena básní tvojí. Ten román je jenom na vysvětlenou pro ty, kteří ho ještě neměli možnost s ním zajistovat, je velmi, velmi variabilní, co se týče forem. Kapitoly jsou velmi rozmanité, najdete tady třeba jmenný rejstřík, což se normálně v románech neobjevuje, a najdete ho uprostřed toho románu, což se neobjevuje vůbec nikde. A je tady řada dalších takovýchto věcí, no a taky kapitola jako báseň. A zkrátka, prostě zdá se mi, že tady pošilháváš pořád po té poezii. Dokonce i v těch prozaických odstavcích jsou na mnoze básnické obrazy nebo lyrické imprese a postřehy, které jsou zárodkem spíš básnického textu. Tak mě to pořád, když jsem to četl, myslel jsem na to, jestli píšeš básně pořád a jestli se ti nestýská zkrátka po verších. Mně se po nich občas zasteskne, ale řeším to tak, že si nějaké přečtu. Moc sám poezii už nepíšu, prakticky nepíšu. Ale víš co, já zase jako to nemám asi tak nějak příkře oddělený právě, že tady je poezie a tady je próza. Naopak si myslím, že právě v dobré próze je jako dost prostoru pro poezii a že to, co člověk nějakým způsobem si třeba objeví, když píše poezii, že ten jazyk se zkrátka dá používat nesamozřejmě a že dobrý přirovnání prostě řekne daleko víc, než zdlouhavý popis téhož, tak si myslím, že vlastně doufám, že to v tom románu nějakým způsobem je. No, tak možná i proto jako necítím potřebu psát poezii, protože se snažím, aby něco z ní minimálně bylo i v těch prozaických textech. A neplatí to jenom jako pro mě jako pro autora, ale i pro mě jako pro čtenáře, že vlastně mám dost rád prózu, která je nějakým způsobem básnická, má nějakou básnickou kvalitu, takže si to jako snažím uskutečňovat tímto způsobem. Prosím, tady jsem viděl ruce, tak postupně dáma. Vy jste teď říkali, že nemáte potřebu psát poezii, ale vypadá to, že máte potřebu psát scénáře. Vy jste čerstvým držitelem ceny, Petře, filmové nadace za scénář, který se jmenuje Kola. A já mám vlastně na vás dvě otázky, jestli byste mohl nám udělat takový pitch, o čem je ten scénář. A říct ten důvod, nebo co, jako proč vás láká psát scénář, ten jako vlastně ten krok od vlastně tady poezie, prozy ke scénáři, protože je to hodně jiný tvar. Tak tyhle dvě otázky. No já vždycky, když se rozhoduju, co budu psát dál, tak si uvědomuji, že je pro mě důležitá ta jako výzva vlastně toho jako žánru, nebo zkusit prostě něco, co jsem do té doby nedělal. Že jak Petr říkal, tak vlastně jsem začal sbírkou poezie, pak byly povídky, pak byl teda román Dějiny světla, na který navázal sice román, ale naprosto vlastně jinýho typu možnosti milostních románů. A stejně tak, když teda jsem byl osloven, jestli bych nenapsal filmový scénář, tak jsem se do toho pustil právě z toho důvodu, že jsem to nikdy nedělal a že jsem chtěl zjistit, nakolik je to jiný a co to vlastně člověku umožňuje třeba, co mu neumožňuje ta próza, pokud něco. A krátká anotace toho. Ono je to založené na nějaké skutečné události, ta látka. Jde o to, že někdy, myslím, kolem roku 2005 česká policie někde u Kladna zastavila malýho kluka, který jel na silnici první třídy na kole
a zastavili ho právě proto, jenom že jel bez helmy, prostě z banálního důvodu, a ukázalo se, že ten kluk nemluví česky, byl to Rus, a že vlastně nedokáže dát kontakt na nějaký své rodiče. No a tím pádem skončil v sociálním zařízení určeným vlastně pro nezletilý cizince, kteří se ocitnou na území České republiky bez svých státních zástupců, tak jako děcák pro cizince existuje v Praze. No a tam teprve se začal vlastně zjišťovat příběh tady toho kluka a ukázalo se, že ještě společně se svým kamarádem, který ho všem po cestě někde ztratil, utekli z nějakého právě pasťáku někde u Moskvy, ukradli kola a rozhodli se, že na těch kolech dojedou do Evropy, což teda přinejmenším tomu jednomu se podařilo, protože byl odchycen až u Kladna. No, tak to je vlastně jako hezká historka, že jo, jednoduchá. Ten scénář tím pádem je taková jako cyklistická road movie napůl prostě příběh o dospívání, protože jednomu tomu klukovi v tom scénáři je 12 let, druhýmu je 17. A prostě zdrhají z toho Ruska. Je to zasazený teda do doby, nebo do roku, no, do doby toho rusko-ukrajinského konfliktu ještě, takže oni nějak jako musí překonat tu hranici a tak dál. No, oni vlastně přišli, ti lidi, co mě oslovili už tady s tou historkou, s tou látkou. Já jsem si říkal, že to vlastně je možná dobrá látka, se kterou se dá začít s psaním scénářů, protože vlastně je to jednodušší z hlediska struktury a trošku jsem váhal zároveň, protože se mi zdá, že takových filmů už jsme viděli jako dost, že jo, tohoto typu různých road movie. Ale ty kola a ti Rusové, to mně přišlo, že to jako vlastně může být půvabná kombinace. No, tak jsme to teď rok a půl vyvíjeli, ten literární scénář. V podstatě jako myslím, že to je hotový a teď, jak to u filmu bývá, prostě stačí sehnat těch 20 milionů, aby to někdo realizoval. Což je samozřejmě jako, je určitý jako dilema, nebo já jsem si říkal, že to je jako legrační, že vlastně to též by šlo zpracovat, že v podobě krátké povídky za 200 korun, prostě za cenu těch 4 kapučín, co by člověk třeba si koupil, a tady někdo musí sehnat vlastně nesmyslný peníze, ale tak to prostě ve světě filmu funguje. Scénářů často stává, že zůstanou scénáři. Jasně, jasně. No, což mě vlastně zajímá jako pro autora, který změní to hřiště, jestli o něčem takovým jako přemýšlení, že to nemůže být lehce traumatizující. Tak to víte od začátku, že se může stát, že se to nerealizuje, to s tím člověk jako musí počítat. Možná spíš jako traumatizující, to je příliš silný slovo, ale člověk spíš přemýšlí o tom, že vlastně prostě, když píšete ten scénář, tak jako nemáte vlastně vůbec v rukou ten jako konečný efekt, jo? Že samozřejmě píšete tak jako návod pro režiséra a ve skutečnosti záleží na kameře, na střihu a ten film prostě bude dobrý, špatný, spíš jako podle tohoto. Tak je to takový, že vlastně to, co mě baví na tom psaní, na té proze jako nejvíc nakonec, když už třeba člověk má nějakou verzi rukopisu a jenom tak jako to znovu pročítá, škrtá a upravuje ty formulace, tak to tady vlastně vůbec nepřipadá v úvahu v případě toho scénáře. Takže to je něco, s čím se člověk musí vyrovnat. A další věc, ale ta je taková jako dvojznačná, je ta, že jak to psaní je osamělý, tak psaní scénáře rozhodně osamělý není, protože tam vám koukají pod prsty jako neustále a neustále vlastně to s někým konzultujete. Což někdy je příjemný, protože máte takovou jako redakci vlastně v živým přenosu, ale někdy to samozřejmě taky může být už únavný, protože neustále něco upravujete na přání vlastně zvenčí. No, já jsem rád, že jsem tím prošel, protože myslím, že jsem se i něco tak jako naučil, co se dá využít při psaní prózy a jako, jo, vlastně těším se, že doufám, že se to natočí a těším se na ten film. Co se stalo s tím druhým ruským chlapcem, se zjistilo? Toho zadrželi už nějak v Polsku tehdy, no, při nějaké jako krádeži, protože oni samozřejmě dělali různé jako drobné vloupačky, aby se měli čím živit po cestě, tak ten už byl odchycen dřív. Vy jste se chtěl zeptat pak? Já položím takovou naprosto banální otázku, která mi možná pomůže vás lépe poznat, protože musím říct, já vás neznám. Vy mě samozřejmě taky ne. Proto položím tu otázku. Mohl byste mi říct, kdo jsou, nebo
jací literární autoři, jací spisovatelé vás utvářeli, kteří na vás měli vliv a které jste měl nebo máte stále rád. Děkuji. Jejda. No. To by samozřejmě bylo na dlouho, kdybych to vzal nějak podrobně, nebych to měl brát chronologicky. Jasně, já spíš zůstanu tak, jako, jak to vnímám teď. No. A ani často to, jako musím předeslat, nejsou jako autoři se vším všudy, spíš jsou třeba jednotlivý knihy od těch autorů. Podívejte, tak já jako mám třeba moc rád Alberta Camuse, ale vlastně paradoxně míní romány a víc třeba jeho deníky nebo víc jeho eseje. Taky tady. Ano. Leco z něj. Přesně tak. Kdybyste přečetl si tu knížku, tak tam jsou vlastně odpovědi na tu vaši otázku, protože dost těch autorů se tam nějakým způsobem promítá. Dobře, tak já to vezmu tady z té knížky, to je vlastně dobrý nápad. Je tam Kami, ano, nějaká citace, myslím, z Člověka revoltujícího, kterou už to knížku mám moc rád. Určitě se tam mihne Lawrence Darrell, Alexandrijský kvartet, že to je takový jako docela slavný román z přelomu, tuším, 50. a 60. let. Tak je vlastně nějakým způsobem experimentální text. Dost mám rád Julia Cortázara, to jsou vlastně taky 60. roky, že jo, ten jeho nejznámější román Nebe, peklo, ráj. No a pak... Je tam ten Exupéry? Saint-Exupéry, tak to je taková spíš jako dětská nebo pubertální láska literární, ale máš pravdu, že nedávno, teda po mnoha a mnoha letech jsem se vrátil k Citadele. A říkal jsem si, co se bude dít, protože v pubertě jsem jim přečetl snad i víckrát. A bylo to jako zajímavé, že některé ty texty, co se člověku líbily prostě v 15, tak jako zestárnou. Některý nezestárnou, některý jsou stále stejný, některý přečteš úplně jiným způsobem, když jsi o 10 let starší. A ta Citadela vlastně mi přišlo, že jako přežila mé stárnutí, abych tak řekl, že stále jako se v ní něco našel. No. A je tam ten Jan Balabán. A je tam ten Jan Balabán, no, kterýho samozřejmě mám dost rád stále a občas pořád si jednu, dvě povídky tak jako namátkově přečtu. A Jan Balabán teda, i mám zkušenost, že je autor, který se velmi dobře dá číst nahlas, že nejen, že on dobře interpretoval svoje texty, ale když to člověk čte nahlas, tak právě si uvědomí, jak je to vlastně dobře nadávkovaný, že tam jako není těch slov mnoho navíc, což obvykle při čtení nahlas se velmi snadno ukáže. Jo, a má to dech, takže se čtenáři dobře dýchá. Psáno darmo mluvit s trochu tou kazatelskou dikcí a tím pádem to opravdu, jak přesně říkáš, vyzývá vlastně i k hlasitému čtení. A leckdy si člověk pro rozkoš takhle přečte 2-3 věty na hlas třeba po býváku. No a musím teda říct v těchto dnech, že i Milan Kundera je podle mě skvělý spisovatel a nezaslouží si, co o něm Novák napsal. Novák tvrdil, že Kundera je skvělý spisovatel včera. Ano. To on teď tak říká, no, ale při podrobném ohledání jeho knihy o Kunderovi se obávám, že může vzniknout i jiný dojem. Teda. Je to tak, no. Malý moment, zachovávám pořadí, vnímám všechno, teď tady. Jste se zmínil, že před 10 let jste byl přispěvatel nebo dokonce redaktor Respektu. Jak Respekt hodnotíte dneska? Se stavu redaktorů, čitelnou tady. Asi je lepší, ty naši novináři takové. No. Já myslím, že Respekt je pořád velmi nadstandardní časopis na české mediální scéně, že jako nějaký standardy, které vím, že se tam dodržují, co se týče editace textů, nejsou jako běžný v jiných týdenících. Takže jako já bych na Respekt jako si příliš nestěžoval. Na druhou stranu mám pocit, že v poslední době trošku vnímám víc to, že to vlastně už hrozně dlouho dělá stejná skupina lidí,
A když něco dlouho dělá stejná skupina lidí, tak většinou se začnou utvrzovat jako v tom světonázoru, který je jim vlastní, a trošku v tom respektu mi chybí nějaký jako jiný pohled a něco jako překvapivého pro mě jako pro čtenáře, že mám pocit poslední roky, že když se podívám na titulek článku a jméno redaktora, tak nějak vím, jako co se dočtu. Málo kdy je to jako vysloveně špatný, spíš je to takový jako předpokládatelný už pro mě. Myslím, že se to projevilo i teď právě naposledy, když Jan Vytvar dělal rozhovor s Janem Novákem, to byl myslím první rozhovor, co se objevil v médiích o té knize. Zároveň teda sám Jan Vytvar napsal recenzi na tu Novákovu knihu. Zdálo se mi, že Respekt vlastně toto trošku jakoby nezvládl, že se nechali unést jako tím svým pocitem. My jsme vám to říkali před těmi 12 lety nebo 10 lety, jak je to dlouho, ta kauza Kundera. Ten rozhovor, myslím, jako nebyl příliš profesionálně vedený, no, že bych nečekal, že v vlastně pravicovém Respektu někdo někomu odkýve, že je v pořádku vlastně používat odposlechy STB a vytahovat vlastně věci čistě soukromého charakteru z tohoto zdroje. Nemyslel bych si, že v Respektu toto Novákovi sežerou. No. A to je jenom jako příklad toho, že vlastně ten rozhovor, způsob, jak ho Jan Vytvar vedl, byl třeba na můj vkus jako příliš PR, než co bych od Respektu si představoval. Zároveň vlastně se z té knihy snažili udělat událost prostě tak evidentním způsobem, že si myslím, že tomu nakonec nepomohli, protože to z toho jako příliš čouhalo. No, že podle mě žurnalistika má o událostech jako informovat a ne je předjímat nebo ne je jako vyvolávat vlastně. Přestože se nespletli. Všichni o tom mluvíme, je to událost. Ale v Česku. V Česku, no, jasně, jasně. Takže já jako bych Respekt spíš tak jako bránil vlastně, protože prostě Česká televize, Respekt a pár dalších médií prostě pořád udržují nějakou jako obecnou kvalitu žurnalistiky, ale zároveň vnímám, že se tak trošku ten Respekt jako radikalizuje a uzavírá do sebe, což se mi nezdá úplně jako dobrý. No. Martine, ty jsi. Já jsem si chtěl zeptat, byste měl čas toho Novákova Kunderu přečíst? A pak by mě zajímalo, protože jste autorem vlastně také životopisného románu Františka Drtíka-Kartíkova, jak jste vlastně vy postupoval v hledání těch pramenů v tomto případě? Já jsem měl k dispozici nějaký PDF, ještě než ta kniha vyšla. Ale přiznám se, že jsem to nepřečetl celý, já jsem skončil někde na straně 350, protože mě to zkrátka přišlo, že to je jako velmi úmorné čtení a vlastně jsem s tím už nechtěl trávit čas. A ta moje kniha o Drtkalově je vlastně dost jako jiná, no. Ta moje kniha je opravdu román, takže já jsem si mohl dovolit tam, kde prostě zdroje nejsou, tak opravdu jako fabulovat a ve výsledku prostě je to jako takový mix prostě faktů, interpretace a fabulace. Když to Jan Novák tím, že se rozhodl napsat spíš jako vlastně řekněme dokumentární text nebo reportáž o Kunderovi nebo literární biografii, těžko říct, co přesně to je, tak vlastně jako ta bílá místa, kterých podle mě v životě Milana Kundery je taky dost, vlastně si nemohl dovolit zaplnit tou fabulací, takže to zaplnil spíš nějakýma jako zkratkama podle mě a takovým jako hodnocením tam, kde chybělo nějaký jako porozumění blížší. Takže ty knihy jako nejdou moc srovnávat, no, podle mě. No tak já jako, jak to bylo u Nováka, přesně nevím, u mě to bylo tak, že já jsem prostě si určil zásadu, že nechci měnit nic právě, co se dá vyzdrojovat. Ale v případě toho Drtíkalova života je fakt spousta věcí neznámých a už pravděpodobně to nikdy nikdo jako nezjistí. Protože ty zdroje, ty prameny nejsou, tak zároveň teda jsem měl dost jako prostoru pro fabulaci. Já se můžu s tím mluvit s pamětníkem, s nějakými... No, tak Drtíkal zemřel v roce 61, takže oni už ti pamětníci, jako ve smyslu teda lidí, kteří by si ho ještě pamatovali, osobně jako nejsou, nebo jejich úplný minimum. Takže jeho dcera vlastně umřela už taky dřív, než já jsem se do toho pustil. Takže já jsem z naprosté většiny čerpal už jako spíš z literatury nebo
třeba jako od nějakých jeho duchovních žáků, kteří ale už jsou jako ob generaci, kteří taky jako nezažili přímo drtí kola. Honco, řekni mi, jestli tomu dobře rozumím. Tobě na Novákovi štve, že pomíjí a nedostatečně zdůrazňuje literární hodnotu a kvalitu tohoto autora a zároveň si umanutě všímá jeho pochybení, jeho průšvihu a nekompenzuje je nebo nevyvažuje je nějakými pozitivními etapami, rolemi, příběhy, rozměry Kunderova života. A nebo je to to, že je má nevyzdrojované, on tam má 1800 poznámek pod čarou. On tvrdí, že všechny věci jsou velmi dobře ozdrojované, včetně právě o něch spisů v STB a podobně, které zdá se velmi poctivě procházel a ty jeho, řekněme, pojmenování toho skutků Kunderových jsou opřeny o poměrně intenzivní zdroje. Jo. Ne, to jako já nemám problém s tím, že se málo zdůrazňuje, že Kundera je jako dobrý autor. Toto on tam nějakým způsobem má, jak jsi zmínil, tak on to říká v těch rozhovorech a to nepotřebujeme vlastně slyšet od Nováka, že Kundera je dobrý autor. Já mám problém spíš s tím, že se mi zdá, že jako ten text je opravdu jako manipulativní a ty data, které tam jsou, a to já neříkám, že on jako neodvedl spoustu práce a nějakým způsobem jako pečlivé práce i díky rozhodně editorům, kteří tu knížku editovali, tak jsou vlastně kontaminovaný jako neustále jeho hodnocením těch věcí a zdal se mi, že občas jako je to velmi přes čáru, no tak on jako neustále se tam jako odvolává třeba, že jo, na ten jako známý Proustův citát, že pravé autorovo já se vyjevuje pouze v jeho textech, ale interpretuje to jako naprosto vlastně opačným způsobem, než to ten Proust myslí a než to jako Kundera v tom eseji, kde to teda cituje, jako míní. Jo. On prostě, Novák z toho dělá závěr, že pravda autorova osobního života je v jeho románech, ale to je jako zjevná dezinterpretace. Stejně tak tam jako několikrát odkazuje na rozhovor, který Kundera poskytl nějakému americkému novináři, tuším, kde Kundera říká, že žijeme ve světě, kde nemá smysl mluvit pravdu a že vlastně lež je všeobecně rozšířená. Jo, teď jenom volně interpretuju, nespomínám si to přesně. Novák z toho dělá morální závěr, že Kundera tvrdí, že je v pořádku lhát, ale když se podíváš do toho rozhovoru, tak vlastně Novák usekl poslední větu a kdyby si to přečetl ten originál, tak zjistí, že Kundera vykládá svůj postup, jak psal směšný lásky a na jakým obrazu světa prostě je založen svět směšných lásek. Jo, tam jsou prostě evidentní podrazy a to prostě není v pořádku. Ta kniha je jednostranná, je jako účelová. No, tvrdí, že vlastně na základě, že jo, Kunderova posledního románu, že tam Kundera vlastně oslavuje Stalina. Já mám pocit, že Novák vlastně fakt v určitých případech vůbec není schopen jako pochopit, že něco je ironie. Jakoby opravdu jako slova prostě vždy znamenala přesně to, co explicitně říkají. Nebudí to ve mně prostě důvěru. Hned to bude. K tomu neumím co říct, protože jsem ten poslední román nečetl a nečetl jsem ani Novákovu knihu, takže těžko mohu potěžkávat její obsah, přišlo by mi to vlastně eklhaft. Mohu říkat jenom dojmy z toho, nebo postřehy z toho, co jsem zažil. Zažil jsem ho včera tady číst a hovořit a na mě to dělalo dojem, že on to tady dokonce zmínil v jednu chvíli, on se o ten text, jako o cosi, co potvrzuje jeho život, opírá až ve čtvrté, páté rovině. To první, druhé a třetí jsou skutečně zdroje z korespondence a reakce lidí, kteří ho znali a tak dále, které
povedou k těmto soudům, nebo soudům, názorům a hodnotícím názorům. Ale teprve potom je promítá ještě do toho díla a nachází tam jakési paralely a nebo cosi, co by mohlo svědčit o tom, že tady se vlastně promítá i ta realita do toho díla. Ale nemyslím si, aspoň na základě těch ukázek, že by dokazoval Kunderova pochybení těmi díly. No, nebo těmi texty. No, to tady Petře bylo včera trochu jiné. Zrovna život je jinde, kdy mluví o tom, jak Jaromil jde udat svýho kamaráda. A řekl, že to Kundera bylo zřejmé, že tohle pasáž, kterou psal z břicha, takhle to říká i v rozhovorech, řekl to včera, a že těžko by tohle dokázal autor napsat, aniž by to zažil. To je, přesně, ale to je přesně to, jenomže ty důkazy o tom, že jde udat, ty tam jsou a o těch se nemluví, jo, a tohle byl ten, tohle je ta jeho dřina. Že, a odvaha, že ukazuje přímo na to, že tohle patrně ten Kundera udělal. A pak se samozřejmě objeví ten Jaromil a on říká, no jo, je to skutečně takto živě a takto uhrančivě napsáno, zdá se, že mu je to fakt blízký, protože to sám udělal. Ale netvrdí, že tady v Jaromilovi je důkaz, že Kundera udal. Ty důkazy má jinde a ty má ozdrované a ty tam jsou. Je také pravda, a já bych se možná věnovala tvorby Jana Kemce, je také pravda, že známe spoustu literárních děl, kdy autoři píšou velmi přesvědčivě o věcech, který, nevím, zrovna ty pohořilice vaše, já je mám tak spojený prostě jako s Gertou Schnirch, co pak Katka Tučková píše taky z břicha, ani z toho, co píše, nikdy nezažila. Je to, jenom... říkám, to je podle mě dezinterpretace, myslet si, že Novák podal obraz Kundery na základě, jako života Kundery na základě toho, co vyčetl z jeho románu. Ne, to ne, to ne. To jako se skutečně neděje. To jako platí, co říká, že samozřejmě tam ta jako nejvýznamnější rovina je to, co říká, že to je nějak ozdrojovaný, ale zároveň jako velmi často a jako příliš snadno si pomáhá tím, co Kundera napsal ve svých románech a jak si jako předpokládá, podle mě jako velmi naivně, že teda to, co prozaik jako píše ve své próze, je nějak jako ozrcadlený jeho život, což prostě málo kdy tak je. V tomto případě to tak je, je to přiznaně, ale v případě Kundery hlavně je to vždycky jenom domněnka, jo? Tam to nelze ověřit. Prostě pokud ti to Kundera nepotvrdí, tak je to vždycky jenom vlastně autorská spekulace a on se k ní uchyluje teda tehdy, když potřebuje a poměrně často. No. Ale ještě jako já si myslím, že tam je jako problém i právě v tom, co ty popisuješ jako s tou prací s těmi jako primárními materiály. On jako Novák ve všech rozhovorech prostě říká, že tam je nevím kolik 1500-1800 poznámek pod čarou a zjevně teda má pocit, že jako poznámka pod čarou je prostě razítko na tom, že text je nějakým způsobem jako věrohodný, ale to je jako taky dost naivní. No. Většina těch poznámek pod čarou jsou zkrátka jako zdroje, že tehdy jsem mluvil s tím a tím, ale to, co mi ten někdo řekl, on vůbec neověřuje pro Boha. Jo, čili to jako nemá relevanci. Příklad jenom jeden, pardon, ještě krátký. Hlavním zdrojem informací o Kunderově gymnaziálních letech je nějaký jeho spolužák, prostě, který s ním chodil do třídy, který tam o něm teda cosi jako říká. Ty to čteš několik stran, ale pak jako si řekneš sakra, jako představ si, že o tobě bude po 70 letech mluvit nějaký náhodně vybraný spolužák jako z tvýho gymnázia. Náhodně, protože to je jeden z mála, který ještě žije a bude prostě si vzpomínat, jako kým si teda jako byl, jo. Co to vlastně má za relevanci tady jako toto. Nakonec se ukáže, že to je nějaký technik, který nikdy nečetl jedinou Kunderovu knížku, jo. Čili a z takových vlastně dost jako zdrojů vlastně je ten obraz Kundery poskládaný, jo. Pak je tam ten Ivo Pondělíček, se kterým se Kundera pohádal.
No, to by samozřejmě nestačilo, to máš svatou pravdu, ale tam je řada materiálů, které nejsou takovými to vzpomínkami, jsou to korespondence, jsou to rozhovory Kunderovi a tak dále, spousta okolností. Hele, ale znovu, já nemohu dál pokračovat v debatě o knize, kterou jsem nepřečetl. Mně se to zajídá, ale někdo ještě chtěl tohleto komentovat, vím, že Hana tady... Bavíme o knížce, kterou jsme vlastně nečekli. No. A jiného autora. A kvůli které jsme se tady vyslyšili. To bylo včera, ne? No. Tak prosím. Já jsem tu knihu četl. Oslava bezvýznamnosti od Milana Kundery. Jestli se bavíte o té knize Oslava bezvýznamnosti. A jestli jsem tam slyšel snad, že ten Novák říkal v té své přednášce, že Kundera v této knize oslavuje Stalina, tak to říká úplnou hovadinu. Přesně tak. Já jsem tak on četl. Tam Stalina v žádném případě neoslavuje. To, co píše o Stalinovi, je lehce ironické a řekl bych zlehčující Stalina, ale určitě ho neoslavuje. Pokud tohle to říká včera na přednášce, tak ještě, že jsem to nechal. Včera říkal, že se jako pořád chce zavděčit jako vlastně těm lavicovým intelektuálům francouzským. Jeho teze je, že nikdy nepřestal být komunistou. Vlastně, to já víme, jak to je, protože jsem to byl nečekal. Pardon, jo, půjdeme všichni. Vy jste jako překladatel. Myslíte si, že bude ta kniha uplatnitelná ve francouzsky mluvících zemích a anglicky mluvících zemích? Je moc dlouhá taky na to. Ale i tak, no. Těžko říct. Těžko, já myslím, že těžko. Ne, já nevím, to nedokážu odhadnout. Je možný, že jo, Kundera je prostě velký jméno, Novák taky má sám nějaký jméno, takže rozhodně není vyloučený, že se to přeloží, ale myslím si, že Novák tím rozsahem tomu rozhodně nepomohl. Já osobně si myslím, že není ani jako žádný opodstatnění, proč by ta kniha měla ve skutečnosti mít 900 stran. To mohlo mít 400 stran a bylo by to pro všechny jako lepší. Já bych se měla nejen se chtěla tam večer bych pracovat. Když nepřednáší, nerevidujuje, jestli píšete knihu nebo něco. Ne, nemám teď úplně nic rozepsaného. Já jsem vlastně teď dopisoval ten scénář, ještě vlastně tento měsíc, takže... Mám psát nějakou divadelní hru přes léto, to je podobný případ, že taky jsem nikdy žádnou nenapsal, tak mě to láká si to zkusit. A pak možná na podzim bych se chtěl pustit do psaní dalšího románu. No. To možná můžu jenom stručně, a možná ne. Bylo takhle, jestli se zeptat, ono je to určitě individuální, ale jak dlouho přemýšlíte, o knize, než začnete opravdu, než si sednete a začnete psát, anebo jestli máte jiný jako postup, že si až si sednete, tak teprve já to si nemůžu představit, ale třeba tak je. Ne, spíš to je samozřejmě tak, jak jsem možná trošku to popisoval v tom úvodním videu, že prostě člověk něco zasadí a ono nejdřív to jako roste pod tou zemí, teda když ještě využiju tu metaforu, ale není to vlastně moc vidět, jenom to tak jako se probouzí vlastně to semínko a ten klíček a jde to směrem jako dolů, zároveň trošku směrem nahoru, že jo. A teprve po čase prostě se člověk jako odváží nějak si sednout k tomu počítači a zkusit něco psát, no. Já myslím, že jde o to, že vlastně je málo podle mě věcí, nebo aspoň v mém případě je málo věcí, které by mě tak jako vzrušovaly, nebo štvaly, nebo zajímaly, abych byl ochotný jako s nima strávit třeba ten rok a půl, jak dlouho trvání napsání románu trvá. Že vlastně jakoby témat je na jednu stranu jako spousta, že co chvíli vám tak něco jako přijde zajímavý, něco někde čtete, říkáte si, že to je vlastně dobrá látka, ale většinou to rychle umře, se mi zdá, že jako to není nic, s čím byste chtěla strávit tolik času, takže nakonec to člověk nehledá úplně jako snadno, no, ty látky. Já teď jako mám jednu, dvě, ale ještě jsem se do toho nepustil, ještě jsem v té fázi, že to tak jako prozkoumávám pomalu. Ano. Když máte
když třeba píšete ten scénář nebo teďka tu divadelní hru, tak to je trošku jiný asi způsob, ne? Nebo protože to máte zřejmě termín, když se to musí odevzdat, tak jako jestli pořád jako to jako ta zahradnická metoda, jak říkáte. Ne, to je spíš jako pro mě v režimu zakázka, že já taky jako dost, že ho píšu do médií, já jsem zvyklý jako pracovat s nějakou uzávěrkou a v případě těch filmových scénářů nebo té divadelní hry, to je spíš, jak říkáte, že člověk má smlouvu, kde má nějakou uzávěrku, dokdy to musí zpracovat a tím, že třeba ten film jako opravdu ani nebyla moje látka, že s tím mě někdo oslovil, tak jsem k tomu přistupoval trošku jako trošku jako řemeslněji vlastně bych řekl. No. On samozřejmě, člověk se do toho stejně potom propadne a pak už je to jako podobný, ale na začátku třeba prostě tak jako je to přímočařejší ten proces. OK. 10-5. Ať už to bude scénář, povídka, biografický román, nebo cokoliv, ať ti to dobře píše, ať se ti to povede natolik, aby si byl ve vztahu spokojenosti s tou knihou, aby to nebyla příliš velká schizofrenie a aby se nebál s tou knihou přijet do Ostravy. Jan Němec. Děkuji. Přijďte zítra, Ivan Motýl a Martin František, třeskutý večer a předtím samozřejmě maďarský autor v 7 hodin, takže jste vítáni. Maďar přes stream, a, takže jste vítáni samozřejmě i zítra. A buďte v dobré. Díky Honziku. Taky tak teď. Ano, ano. Hezky napsané a pro mě hodně smutné. Ten kraj znám, prarodiče tam, prarodiče věku, pomáhá, kázání také.